Představte si, je krásný plážový den, s rodinkou si užíváte letní počasí a víte, že dneska to bude opravdová pohodka. Spadně! Připravte se na něco, co jste ještě nikdy neviděli. Není to tsunami, není to obyčejná bouřka, je to Sharknado! Vedoucí meteorologičtí profesoři již léta varují před těmito zvláštními, vzácnými, ale přesto nebezpečnými klimatologickými jevy. Překvapivě zcela nezávisle na klimatickém oteplování vyskytující se žralokonáda mohou opravdu každému pořádně překazit plány. Nebo si dokážete snad představit, že byste si chtěli jít zaplavat do soukromého bazénku a plave vám tam žralok bílý? Abyste byli na žralokonáda perfektně připraveni, vyrobilo vám filmové studio Asylum 82-minutový videový tutoriál, díky kterému zvládnete příští parivý bouři přežít levou zadní. Experta na žralokonáda Finn Shepard vás bezpečně provede lehce pochopitelnými kroky. Jeho motto Semper Paratus, buďte vždy připraveni. Naučíte se z první ruky, jak v nouzi správně zacházet s barovými židličkami, tágy, bombami, motorovými pilami a dozvíte se, kde se při takové přírodní katastrofě skrývá nebezpečí, které byste takto možná ani nečekali. Máma vždycky říkala, že mě Hollywood zabije. Semper Paratus. Musíte být na všechno připraveni. Co dělat, když vás pronásleduje ruské kolo? Jak vám pomůže IKEA knihovna, když máte žraloka v obýváku? Jak se správně zachovat, když vás pronásleduje policie? Proč nikdy nestát poblíž auta s ostrými meči na kapotě? To všechno se naučíte jen a pouze u naučného žralokonáda. Filmcut. Žralokonádo. Pozor, nesplést si to s Firenadem, Clownadem a Tsunami B. To jsou jiné klimatologické fenomény.